get high, forget what you look like. I just wanna get high, forget what you look like. I just wanna get high, forget what you look like. Forget what this feels like. Forget about life, forget about life. Adventure. Oh, ty vole, takový hovno. Dáme si Matěja. Jo, já jsem našla úplně něco odporný. Hnedka vlezu s novýma botama. A hnedka vole našla úplně nějaký hovno tady, nebo co to je. Natáčíš to. Pejskaři. No ty vole pejskaři. Já bych to zakázal normálně ty pejskaři. A je natočím. A že se nevšímají. My nevadíme, to je pejskaři, ty jenom pívají zcela. Kdo máte psa, tak to napište do komentářů. Ale tak my se tady chceme vyspat. Chceme se tady vyspat. Chceme. A oni nám tady lezou. Před barák, ty.